5, 4, 3, 2, 1. Attack Death Caller. Next. Yeah. Kill Death Caller. Think right. Watch your step. Just don't let it go to your head. Mark of Religion in 5. Zombie na żółtym. Go to back left. Mark of Religion. Kill him for now. Kill tanking here. Go, pistol. 4, 3, 2, 1. Beware. Left. Left, right. Spread. Left. Prestem zapnięte. Watch your step. Conduits, conduits. Spread out. Range it. Back of the region in 3. Go to back left. Focus, boss, focus, boss. Wow. Nice. Did you guys? Yes. Just fight. I'm just being so filled. Easy. Whoa. Nice. Oto jsem dostal lípskou.
jsem byl první damage, jak mě si oddělal předtím, než umřel Heimdall. Potřebuji jednou, abych si zlepšil prstění do kola. No, já jsem tě viděla, že jdu váš video. Congratulations, Ikran. Gratulka. Sikraň, ty ve. Sikraš. Co jste on? Congratulations. Co jste on? Malinko. Co, ještě toho Goryho? Oh, asi ne. Máme ještě